Pošle ne, tak no, je to tady to. A já jí srabe! Za chvilku. Ne. Kapude, tady je moje pitbo. Ej, pijené, jak mi někdo zbourá, tak ho zabiju. Máte odsaď, vole. Tady je moje. Tady je můj odsaď. Dělej na poprvé. Jo. To mě oddělej. To je hrozný, Hodin, zpátky, vole, to
Yeah.